Čau lidi, tady je Mephisto a vás zdravím u dalšího dobrotrusí z naší herní ságy ze hry World of Tanks. Takže, dneska se vrhneme na tu německou línii. Začal bych tady prostě tou trojkou klasickou, takže začnu tím nejsilnějším, co máme. Což je zatím Tiger 2. Už mám vylepšený dělo, už mám o to lepší dělo. Už mám to 10,5 místo těch 8. A my se dáme teda hned do první bitvy s tímto velikánem. Tak, budem doufám, že nebudeme extra dlouho čekat, nečekáme, máme tu malinovku. Dokonce jsme téměř v topu našího matchmakingu. Doufám, že tu je i hodně Čechů. Na naší straně, jinak je tu 110. Takže osmičky, na jejich straně ESL. Respektive dvě ISA, u nás jedno, T-34, což by mohlo být docela problém, ta T-34, ale doufám, že to zvládnem. Tak, ta 110 to... No, to není tady. Takže uvidíme. Nebudu se nikam extra hnát, zároveň nebudu nikam extra... Počkám je trošku, ať se tady vymotají. Tady ta té... 28. Ten... Nástupce vlastně... To je... To je 25/2. Tak který si taky šetřím. Tak... Vezmu to tady spíš tím spodem. Takže ať jdou spotit trošku. Tak. Vedeme 1-0. Dobrý začátek. Bet. Tady nevím jako co tady vyvádí ten kamarád, ale dobrý. Každopádně nechci tady někam úplně zajíždět. Tak, hele, zkusíme ho tady trošku poškodit. No výborně, výborně, konečně ho zničili. Měli LTTBčko. Tak, ještě hele, tady je naspocený. No už u mě ví, sakra, to je špatné, moc špatné. Jistě, Artina se na mě zamířila, kávečko. A ISO. Tam někde kepujou a já samozřejmě nevím vůbec o nich, to... Tak, ty půjdeš, ty hade. Tahle prošla přímo skrz. Tak, nějakou demi jsme si dali, to se počítá. Tak, výborně, další damage. Dlouho nabíjíme teda trošku, ale myslím si, že to zatím zvládáme dobře. Ještě jeden takový zásah a je po nich.
skrz. Tady tím předním pancířem prostě nemám šanci. Každopádně zajímavá bitva, jedem 7-4. Nějakou demi jsme si dali, což... Možná i teď jsme dali nějakou damage, nemalou. Tak, kávečko je zničený, což je fajn. 9-4, myslím si, že jsme na dobrý cestě k vítězství. Což se velmi cení. 10-4. Tak, ty jsi tam ale zalezli jak had teda. Tak, výborně. Takže se trošku podpoříme tady tu naši stranu. Tam u nich jsou vlastně SUčko, který bude hodně kousat, jestli ho zničej. Tady bude někde určitě zalezlý. To by mi mohlo dělat docela velký problémy. Tak. Jsou už zničený, SUčko teda. Nebudu tady kepovat, zároveň ale musím si hlídat tady někde, bude zalezlej určitě ten had. Tak no, myslím si, že jsme tohle vyhráli, takže můžeme jít trošku kepovat. Výborně. Tak tohle jsme zvládli lépe, než jsem čekal. A to se cení. Nějakou damage, slušnou damage, myslím, že jsme dali. Máme tu kamaráda v bitvě. Když se podíváme na naše skóre, tak je to nové skóre. Tak nejsme vůbec špatně na tom, ne nějak extra dobře, ale zároveň ne nějak extra špatně. Podíváme se do podrobné zprávy, tak 10 výstřelů, 6 přímej, 4 průstřely, takže jak 50% šance, takže proč ne? No a my se podíváme na předchůdce, neboli na Tigra jedničku. Takže tady jsme dokonce v topu, ale nesmíme se nechat unáhlit, protože proti nám stojí T29, T-ISO, T34/1, dokonce tady bude kavalérie Togu, protože na naší straně jsou 3, na jejich 2. Takže to bude docela zajímavý, máme tu i Helketíka. Oba týmy, takže se nemáme na co moc těšit. Ale uvidíme. Protože nejvíc asi budou kousat to ISO. Tady je hodně nepříjemný soupeř. A ta T29. Která už je přece jenom ten subscribing, neboli prostě to ten předek, co odrazí. Tak jeď. Tak, ale zároveň tam nechci úplně jít mezi prvníma, přece jenom... Tady jede ta to kávečko, to by se nám mohlo hodit, nebo ten Challenger. Ty togy to teda budou... Ten tok nebude nic moc. Ale bude to zároveň zase sloužit jako dobrý štít, proč ne? Takový Titanic trošku. Tak. Já vím, že tam jste, hoši, ale já tam nechci jít první, jako. Na to zase zapomeň.
Ježíš Maria, tak... Idioti. Munice zasažena. Ještě, že to nebouchlo. No, tak. Jeďme dál. Vozidlo zničeno. Takže tuhle bitvu jsme nezačali úplně dobře teda. A podíváme se ještě na jednu bitvu. A tu bychom si dali opět tady s naším Tigrem dvojkou, takže se na to hned podíváme. No a pak si myslím, že pro dnešek to ukončím, protože to bude tak akorát 3 bitvy, proč ne? Jedna výhra, zatím tam vypadala jedna prohra. Takže uvidíme. Takže tady to už bude trošku těžší oříšek, protože jsou tady devítky. Jestli se nepletu, ta E-stovka je dokonce desítka. Tak to se hned podíváme. Ano, dokonce jsou i jedna desítka. Na naší straně IS-4, u nich je to E-stovka. Což ta bude docela problémová prostřelit. Ještě nemáme přece ani devítkový dělo, což teda... Ale nějak si s ním bude muset poradit, než by nám nic jinýho. Tak. My to vezmeme tudy. Tak, my to vezmeme tady za... s tou T30. Nevím, jestli ji úplně podpoříme, je to přece jenom devítka. Ale lepší jak drátem do oka. Tak, no výborně, zatím je to 1-1. Tak, ale vidíme, že tamhle dole už u nich, u jejich bejzů, se to tam hemží rudýma, takže... Uvidíme. Jinak je to opět bez Artin teda. No tak teď dostáváme celá čočku. Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Tak to mě teda trošku prostřelej asi. Ne trošku, oni mě prostřeli docela slušně tady ta děura. Blbě jsem si najel, moc blbě. Ježíš, uhni ale. Těžký zásah. Jeden z pásů je rozbitý. Tak, teď jsme se ani nestřeli vystřelit. Myslím si, že teď ta bitva je prohraná. A já si myslím, že pro dnešek to ukončíme, bude to tak akorát trošku kratší, ani dlouhý, ani krátký, tak akorát video. A vidíme ještě předchozí bitva, jak skončila. Bitva, která ještě teda neskončila, ale to nevadí. Takže já se pro dnešek s vámi loučím, takže vám děkuji za pozornost. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád za jakoukoliv podporu a my se uvidíme u příštího videa. Tak jo lidi, mějte se, čau čau.